No, slyšel jsem o tom, taky v novinách o tom nějak psali. A co si o tom myslíte? No, že dostali až moc, myslím teda já si. Já se domnívám, že jako ten soud, který odsoudil, že jim dal málo, že to mohli dostat daleko víc. Jo, dali jim pěkný pálky. No ale na to by se lekli ty ostatní. Podívejte se, podle mýho je nejdůležitější, zamyslete, kde se to v nás bere, jako v lidech vůbec. Podívejte se, svět je plný násilí, pořád o tom čtete v novinách, v televizi, takže já jako vůbec nevím, čemu se tak najednou všichni divějí, víte? No teď by je každý kritizoval, ale jsme vychovali my přece. Co je to dneska učí na školách? Co pak se někdo vůbec zabývá morálkou? Potom se přece dneska jenom a jenom španí. Nikde necítí autoritu, nemají úctu k hodnotám, nikoho a ničeho si nevážej, v tom to je. Já to vidím na svý holce. A to